Rovně za slokem, ano? Skvělý, koukej. Skvělý, dobře. Jo, normálně tak, tak. Drž se. Tak a jemná ruka, jenom koukej dopředu, tlač patu dolů hodně. Bradu nad tím, dopředu. Krásný, to je času. Speciálně tady na týhle to platí, jo? Bomba. Jenom kouk, takhle ji nekurčvála. Tohle je dobrý čval, nechý takhle. Takhle je to dobrý. Tak. A zase jemná ruka, jenom koukat dopředu furt, jo? Perfektní, koukej dopředu, nekoukej dolů! Trošku víc kontroly, malinko kratší otěž, tak sedni si trošku do ní a do strany tu ruku, tak. Tady koukej, ano. Skvělá otáčka, tak tohle všichni starý by se měli od tebe učit. Tak zase víc času, klídek, uklidnit, takhle jemná ruka zase a úplně jednoduše, Markéto. Geniální. A teď ty dva oxeny takový na pohodu, až jsou víc, jo, než předtím. Koukej dopředu. Skvělý. Ale prosím tě takhle, jak to šlo, jo? Těžká pohoda, ať to je. Skvělý. Jo, takhle, ono to... Dobře. Dobrý. Kdyby si koukala radši dopředu. Tady ani se nadává, že se nakrání někam ven. A hodně chvíli. Dobře. A teď hodně soustředit na ten hlubo, hodně soustředit. Ano, nevadí, pokračuj. Furt stejně, jemná ruka, to je ono. Ano. Dopředu koukat, parket. Mezi uši. Ano. Dobře, hezky si zatlačil.